No, je to No, normálne. že člověk zapomíná, že? Ten účet ste ešte dostali automatický bonus pre nových zákazníkov po vyše 7 000 korun na po 60 narozenín našej společnosti. Aha. Jo? A aj tento bonus ste nechali v automatickom obchodnom systému, čo znamená, že místo vás obchodoval ako svoj inteligencii. Je to taký robot, který samostatně obchodoval na vašem účtě, nakupoval a i predával kryptoměny. No tak to je super, tak to mám teďka hodně, ne? Jo, aj takým způsobem ten robot vydělal pre vás peníze. No to je super. Tak budem dál investovat, ne? Jo. Super. Ne, pani, dívejte, nič investovať nepotrebne. Hneď ja vám volám len kvôli vašeho investičného účtu, pretože ten robot, ktorý pre vás obchodoval, už dosiahol maximálneho obchodného limitu. Aj musíte vybrať alespoň polovicu peníz, ktorý máte na vašem účte. To si musím vybrat. A proč? Proč to tam nemůže zůstat? No, už hovorím, že ten robot dosiahol maximálneho obchodného limitu. Aha. A aby ten účet nebol pozostavený a i tak ďalej, musíte vybrať alespoň polovicu, alebo môžete vybrať aj všechno, aj úplne zavřít ten účet. Je to ako lepšie pre vás. To není zas taková částka, kterou bych potřebovala vybírat. To ať tam klidně zůstane. To je málo peněz na výběr. Jo. To klidně to tam zůstává. Ten robot vydělal pre vás peníze za 2. A kolik si myslíte, že vám robot za 2 roky vydělal peníze? No nevím, vy jste říkal 7 000, tak to je nic moc, že? A ne, 7 000 je to dostali ste automatický bonus. Aj potom robot za tieto peníze obchodoval na vašom účte. Aj nyní na vašom účte máte 0,14 bitcoinu, to je približne trochu viac než 260 000 korun. Aj to sú vaše peníze. No, taky nic moc teda, no. Za to už si celkem nic moc nekoupíte, to není ani nový auto. V každom prípade to sú vaše peníze a je potreba to vybrať. Ja nepotrebujem od vás žiadne vaše osobné údaje. No jasně, já bych vám je ani nedala, peníze. Já vím, to se nesmí. Nič, no jasně. Nič investovať na to nepotrebne, pani. No jasně, to mě je jasný. Aj mojím úkolom je len ukázať vám ten účet, aby ste samostatne na to pozreli a vežili všechny údaje, jo? A potom sa domluvíme, jakú částku a jakým spôsobom si chcete vybrať. No a co to teďka znamená teda? No, najprv vám ukážem ten účet, pozrite na to, jo? Kam? A potom sa domluvíme, a jakým spôsobom a jakú částku si chcete vybrať, aj všechno. No dobře, a kam se mám na to podívat? Jo, no, a to potrebujete na prihlášenie len pripojenia na internet aj nejaké zařízení. No, může dobře. To být počítač nebo... Dobře, ale kam se mám na to podívat? Jako do jaké aplikace? No, je to můžete prostě pozrieť sa přes webovú stránku. Na to nepotrebne nič inštalovať. No, dobře, a vy jste vlastně řekl, že do mailu, že? Nebo co? Ne, když ste používate aplikáciu WhatsApp, ja môžem vám zavolať přes WhatsApp a pokračujem. Jo, to já nepoužívám, to je pro mladý, to já nepoužívám. To je pro mě moc to. Nepoužívám WhatsApp, víte co, já ho nepotřebuju. Já ho nemám ani instalovaný. No, mi zobrazuje, že máte to nainstalované. No, tak to nevím v kterém telefonu, ale v tomhle ne teda. No, prečo? To má možná syn, co mám starý telefon, ale já to nemám. No, určitě vidím, že máte na vašem telefoně toto číslo. No, to jako na tom čísle jo, ale ne na tomhle telefonu. No a počkejte, a proč nemůžeme tady takhle, teď jednou, když si voláme, ne? A jak ještě jednou? No, teď jedno, jestli si voláme tady nebo na WhatsAppu, ne? No, môžete napríklad skúsiť přidať WhatsApp na váš telefon, na ktorý vám hneď volám a je proste takým pádom pokračujeme přes WhatsApp. No ale proč? Teď je to jedno, teď můžeme volat tady, WhatsApp nepotřebujeme. Teď to je taky, jenom tam se taky hovory dělají, ne? No, je to bezpečná aplikácia. No však tohle taky, tak v pohodě. Aplikácia. Já to nechci instalovat do telefonu.
tady do tohohle. No dobře, můžeme vám prostě poslat odkaz přes mail na bezpečné připojení. A na jaký připojení? No, na kryptografickou seď. Jo, na ten, kde mám ty peníze? Nebo kam? Já vám moc nerozumím. Nedívejte, já vám pošlem prostě odkaz na vašu mailu, jo? Na bezpečnostné připojení na hovor Google Meet. Přes který jste můžete bezpečně přihlásit do vašeho investičního účtu našej firmy, protože jsme spolupracujeme s firmou Google. A i s Googlem, jo, tak to je perfektní, když jste takhle propojeni. To je super. No, aby všechno bylo bezpečné pro našich klientů. Jasně. Tak to je úplně úžasné. Hovorím, že nepotřebně nič inštalovat, jako se myslí. No ale tak vidíš to takhle, když mě tam vlastně teďka vy to vidíte, že ten účet, kolik tam mám a to, a tak to jako, tak to někam investujte, nebo mu to dovolte, ať může operovat jakoby s větší částkou ten robot. Já se na to nepotřebuju dívat, já teďka momentálně peníze nepotřebuju. Co, nebo co myslíte? Ale hovorím o... No. Rozumím, ale povedzme si to takto, volám vám z veľmi dôležitého dôvodu, pani. Ako sa môžete zaujímať o svoju finančnú situáciu. Naša spoločnosť má účet, ktorý je registrovaný na vaše údaje. A na jaký tam jsou údaje moje? Je mi jedno. No, ja to nemôžem říct. Ale můžete. Ale určite ten účet, ale tento účet určite máte na svoje telefonní číslo, na který vám No vidíte, tak když máte moje telefonní číslo, tak můžete mě to aj říct, že tak víte, že to jsou já, tak mě to můžete říct a já si vás můžu zkontrolovat. Že? Tak mě to můžete říct, ty moje údaje. No, zaprvé vás v každém případě potřebně připojit na kryptomenovou síť. No zatím ne, já potřebuju vědět, nechci se připojovat na žádnou kryptoměnu, vůbec nějaký bitcoiny nebo co, tomu nerozumím, ale já chci vědět, že co když mluvíte s jinou paní, tak mě řekněte údaje a vám potvrdím, jestli to jsou já nebo ne. Tak tam vidíte můj profil. Debil.